Televize Prima uvádí seriál Sledgehammer, policajt s ručením omezeným. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Mahdal, Dana Černá, Tomáš Juřička. Věřte mi, já vím, co dělám. Bez pistole na cesty. Jeden slizoun pořádal schůzi zaměřenou proti policejní brutalitě. Jo? Co se dělo? No, ale rozehnali jsme ji slzný. Prosím, dvě kávy. Ty ten revolver opravdu miluješ. Dore, revolvery nám v téhle džungli pomáhají přežít. Víš, Sledži, v Londýně nenosí zbraně ani policisté, ani kriminálníci. A proto je Londýn velice bezpečné město. Jo. Obzvlášť, když jsi všivák a máš zbraň. Jsem ráda, že se dokážeš chytit nové koncepce. Dost planých řečí. Neměl jsem žádnou snídaní a tak si tady chci jen sednout a vychutnat si kávu. Jdeme. Pane bože! Klid, já ten šálek vrátím. Stav! To je Sledgehammer! To se mi snad zdá. Je 9 ráno a už jsme měli ozbrojené přepadení auta, 3 vězně. Auto nehodu. Jo, po Vánocích je toho vždycky míň.